Ale on si to nesmí, ale vylej. Pust to, vole, pust to. Jeb na to. Pust to. Teď už ne, teď už je to pozdě. Už je pás. Asi mi byla trochu ruka. Dankeschön. Myslíte škytat? Na zdraví. Oči pičo. Teď si bějete si kokote. Taková sračka. Andrej, jo, otevř, Maťa, zadej tam play. Mám to otevřít? Tak já to teda otevřu. Ne, Jedlin bude hrát, ne, Jedlin bude hrát. Já bych chtěla si zahrát, že mám plán, třeba Jo, já tež. Já mám plán. Tak zahrajem, já mám plán, pak jdeme na čas a pak zas já mám plán.